Cyberpunk 2077 vážně vyšel, tak aspoň něco se letos povedlo. Jo, taky samozřejmě začaly vycházet GPTV News, rychlý souhrn herních novinek pro všechny geeky. Dneska se podíváme, jak slaví Vánoce v Microsoftu, která herní legenda se podívá na mobilní telefony a co zase vykopali z hrobu u EA. Pohodlně se usaďte, jdeme na to, i když vy stejně hrajete Cyberpunk, že jo? Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, Microsoft si vychutne, no dobře, letošní vánoční reklama Microsoftu na legendární červené kamiony nemá, i tak se ovšem hodně povedla. Navíc se v ní skrývá celkem fajn poselství, takže za nás palec nahoru. I když to aportování granátů raději se svým pejskem vážně neskoušejte, ostatně nejste Master Chief, abyste to přežili s drsným výrazem za helmou. To takhle jednou v EA viděli, že Valve se povedl Half-Life na VR a ucítili penízky. A tak vzali lopatu, vyhrabali z hrobu sérii Medal of Honor a hodili ji na stůl vývojářům z Respawnu. Volba je to skvělá, protože jestli dokáže tohle někdo dát rozumně dohromady, jsou to právě oni. Mimochodem ten název Pun is Intended. I tak je to ovšem smutný konec pro kdysi slavnou a populární značku, která se mohla měřit z hegemony žánru. Ale tak medaily za statečnost si tenhle počin určitě zaslouží. Otázka je, jestli náhodou nedostane in memoriam. Druhý díl série RPG klasiky Knights of the Old Republic míří na mobilní telefony a tablety. Už 18. prosince si tak budete moci tuhle legendární hru zahrát na záchodě a vyjde vás to jen v přepočtu na nějaké 400. Neberte to za ty prachy. Jasně, radši bychom brali kompletní remake, ale darovanému světelnému meči na krystaly nekoukej. Původně to měl být nejspíš hlavní launch titul nové generace Xboxu, jenže pak Halo Infinite ukázalo první gameplay záběry a internet kvůli nim málem lehl popelem. Microsoft naštěstí pochopil, že vyrazit do boje v takovém stavu by nemusel přežít ani sám Master Chief a vypadá to, že se skutečně bude předělávat ve velkém. Hry se totiž podle nejnovějších informací dříve než příští rok na podzim nedočkáme. Pokud ten odklad ale bude na hře vidět, rádi si počkáme. A nejde o jedinou hru, která se odkládá, i když u remakeu Písku času alespoň známe přesné datum na kdy. Už je to tak, Prince Persie dorazí nikoli v koncem ledna, nýbrž až 18. března. Nová verze legendárního dobrodružství zatím sice nevypadá nic moc, pořád se na ní ale hodně těšíme. Snad půjde o jediný odklad. Tak dlouho se zkouší hranice toho, co hráči snesou, až se toho chopí politici a začnou létat žaloby. Nad mikrotransakcemi se už nějakou dobu stahují temná mračna a FIFA Ultimate Team dostává obzvlášť pěkně zabrat. Situace je v některých regionech podle všeho tak zlá, že se EA chystá na nejhorší alternativu. Nedávný patch tak do FIFA přidal kód, který umožní Ultimate Team úplně vypnout. Jsme jediní, komu to přijde, jako by EA bral hráče za rukojmí? I když to na začátku vypadalo, že Sea of Thieves půjdou ke dnu jako Titanic, nakonec se okolo něj vytvořila vcelku oddaná komunita a vývojáři postupně přidávali další a další obsah. Ale teď se chystají všechno posunout na nový level. V lednu tak odstartují první Battle Pass sezónu a společně s ním masivní update celé hry. Jo, a celé to bude zdarma, takže pokud vám někde na disku kotví loď, je nejvyšší čas začít schánět posádku. Máte rádi střílečky? A dáváte přednost těm od Activisionu? No tak to nastražte uši, protože nové Call of Duty s podtitulem Black Ops Cold War je tu. Kampaň, jak už to název napovídá, studené války s několika různými konci je solidní. Multiplayer zase přišel s novými herními módy. Mohlo to být horší, ale na poměry série to není žádná tragédie. No a s ray tracingem to celé vypadá opravdu moc pěkně. Lepší stínování a ambient occlusion dodávají studené válce zcela nový rozměr. No a díky DLSS akcelerace a dalším vychytávkám RTX Nvidia karet to celé šlape jako hodinky. A na 4K a widescreen monitorech se s pořádnou podporou taky hraje jedna báseň. Až se tedy budete příště stavovat ve své herní zbrojnici, nezapomeňte si provianťákovi říct o pořádné RTX železo.